Ahoj, vítejte u dnešního videa a dubnových topek a stopek. Já doufám, že jste se na ně těšili stejně tak jako já. A samozřejmě, jako každý měsíc, mám tady spoustu produktů, který jsem vyzkoušela nově, objevila nově, který mi vyhovovaly, a naopak tady mám pár věcí, které mě osobně úplně nesedly. To samozřejmě, jako vždycky, vůbec neznamená, že ty produkty jsou špatný, ale každý máme jiný věk, jiný typ pleti, jiný preference a jiný potřeby. Takže je to naprosto přirozený a naprosto normální, že každý musí na něco jiného. Každopádně já bych začala tím, co mě osobně teda vyhovovalo a co jsem začala používat právě v měsíci dubnu. A nemůžu tady víc vynachválit značku Uriage. Já jsem vám o ní říkala už v souvislosti s Barrier Dermem, kdy se mi osypala zase pleť, takže jsem používala právě tady ten Barrier Derm s oxidem zrnečnatým, který je úplně výborný na pleť, kde jsou pupínky. No ale tentokrát jsem se vrhla na zkoušení hydratační řady, řady pro atopickou pleť, a je to řada Xemos a potom tady ta O Thermal. Tohle je tady sérum hydratační a musím říct, že je naprosto úžasný. Jmenuje se to konkrétně Water Serum, který rozjasňuje, hydratuje a regeneruje pokožku. Já bych řekla, že je opravdu vysoce, vysoce hydratační. Je to takový gelový sérum, poměrně lehký. Já si dávám asi 2-3 pumpičky, protože mám ráda, když na té pleti něco cítím. Ale samozřejmě, když si dáte třeba jednu, tak to úplně bohatě bude stačit, pokud máte třeba normální pleť. Fakt skvělý. No a na to potom jsem používala právě z té řady Xemos Face Cream, který zase velmi vyživuje a pečuje o suchou až atopickou pokožku. Tohle je právě řada, která je teda dělaná přesně na tento typ kůže. Je to tady úplně klasický bílej krém, hutnější, není příliš masnej, ale je spíš takový hutnej, vyživující, což mě velmi vyhovuje. Píšou tady, že to je i pro děti, i pro miminka, pro dospělí, takže na to já rozhodně slyším, a právě i pro tu atopickou pleť. Obsah je teda 40 ml, ale musím říct, že já se dávám docela hodně, takže už to mám za ten měsíc téměř dodělaný. Ale tento oční krém, toho mám celkem ještě dost, a je to tady právě taky z té řady Xemos, slibuju tady 48 hodin hydratace a zase tady vyživuje, je proti podrážení pokožky, i proti vrázkám, dalo by se říct, a zvyšuje komfort té pleti. Já si myslím, že starat se o pleť okolo očí je enormně důležitý a klíčový, protože tam právě nejvíce ta pleť trpí, je tam nejtenčí a nejdříve jsou tam vidět vrázky, jednak díky té mimice a jednak díky tomu, že ta pleť je tam tady velmi, velmi citlivá a tenká. No a uzavřela bych to tedy tělovým mlékem z té řady O Thermal, a tady píšou teda, že to je hydratační tělové mléko na pleť s termální vodou Uriage, kyselinou hyaluronovou a bambuckým máslem. Což jsou zase složky, které já naprosto zbožňuju v péči o pleť. Kyselina hyaluronová, bambuský máslo nebo je tedy shea butter, velmi výživný a velmi hutný, což je na suchou pokožku skvělý. Sametové jemné tělové mléko se po nanesení hned spojí s pokožkou, hydratuje, vyhlazuje a sklidňuje. To je pravda, řekla bych, že ani není příliš mastný, že by dlouho na té pleti sedělo. Než se vrhneme na dekorativku, tak tady mám ještě jednu vůni, stejně jako minulé. A tentokrát jsem si oblíbila tuto vůni ze Sephory, která se jmenuje Do Not Drink, a je tady s jasmínem a červeným pepřem. Je to Eau de Parfum a musím říct, že tyto parfémky Do Not Drink se podle mýho názoru velmi povedly. Já jsem právě o těchto vůních mluvila už ve videu o tiskovce Sephora, kde jsem vám ukazovala všechny, a musím říct, že je fakt nádherná, úplně úžasná květinová vůně právě třeba na jaro. Jdeme na další věc, a to je teda polštář. Tady asi se budete divit trošku, ale možná pokud mě sledujete déle, tak to zase až takový překvapení nebude. Protože já bych vám chtěla ukázat tento polštář, který se jmenuje Sleep and Glow. My jsme se spolu už mnohokrát bavili o tom, že právě to, jak se vyspíte, má obrovský vliv na pleť, na kvalitu pleti, zdraví pleti, jednak ale i na vrásky, na akné, na všechny tyhle ty věci. Protože pokud spíte například hlavou do polštáře, který je bavlněný, tak samozřejmě ta bavlna jednak utře všechny ty krémy a pečující přípravky, ještě navíc tu pleť vysušíte. Čili to, na čem spíte a v jaký spíte poloze, má na obličej a na vznik vrásek a na hydrataci pleti opravdu velký, velký vliv. Já bych dokonce řekla, že to má mnohem větší vliv než to, jak často se třeba smějete, protože já jsem si všimla, že některé ženy se bojí smát právě z toho důvodu, aby se jim tady neudělaly takový ty kohoutí stopy, vrásky kolem očí, kolem rtů.
ale potom spějí třeba hlavou do polštáře a ráno jsou úplně zmuchlaný a oteklý, jo, což si myslím, že je mnohem horší. Takže možná to bude znít dost divně, pokud jste o tom ještě neslyšeli, ale skutečně si myslím, že výběr správního polštáře v prevenci proti vrázkám je naprosto klíčový. Já už jsem vám vyprávěla o tom, že používám takový ty hedvábný povlaky a měla jsem polštář, který ale byl klasickýho tvaru. A na tom teda takovej ten hedvábný povlak, což jako je fajn, je to určitě v pohodě, ale přišla mi na e-mail nabídka, jestli bych nechtěla naprosto nezávazně, není to vůbec sponzorovaný nic, vyzkoušet právě tenhle ten Sleep and Glow polštář, který je speciální. Je to ortopedický polštář a má na sobě několik zón právě na podporu krku, ramen, hlavy, ale má tady i takový díry na obličeji. Já to možná svíknu a ukážu vám to, jak to vypadá, protože součástí toho polštáře je právě tento povlak, který se dá prát normálně na 30 stupňů, takže to můžete takhle normálně slíknout. No a pak je tam teda takováto podložka, kde si můžete upravit vlastně výšku toho polštáře, protože já jsem zvyklá mít docela hodně pod hlavou. No a takhle vypadá samotný teda polštář. Vidíte, že opravdu ten tvar je ergonomický. Je to paměťová pěna, je to velmi, velmi příjemný. Píšou tady 60% lyocel, 36% polyester a 4% spandex. No a teď teda ale co je na tom úplně nejzajímavější, a to já jsem opravdu nikde jinde neviděla, je to, že ten polštář má jednotlivý zóny. Právě tady je ta část tedy na hlavu, která je takhle v podstatě jakoby vyhloubená. Po stranách jsou dva takovýhle výřezy, kdy vlastně si můžete dát tu hlavu takto a nemačkáte si obličej, protože je vám určitě jasný, že ve chvíli, kdy máte klasický polštář a na ten si teda takhle lehnete, tak samozřejmě tady tohleto všecko, takhle si mačkáte. Jo, opravdu, když si lehnete, tak si mačkáte tyhle ty vrásky, prostě takhle potom, když tak už je povolená, tak to máte ráno celý zmačkaný a ty vrásky se neuvěřitelně prohlubujou. No a tady se lehnete do té díry a nic se vám nemačká. Mně to připadá úplně geniální. Fakt naprosto geniální a co je navíc skvělý, že to neuvěřitelně funguje. Ten polštář je teda drahý jako kráva, to nebudu říkat, že není, ale přijde mi skvělý, že to někdo udělal a že opravdu se ten obličej nemusíte mačkat, protože nejde úplně jenom o ten obličej, ale třeba i o to, že si mačkáte tady ten dekolt, jo, že pak máte tady vrásky různě. Takže pokud byste se na to třeba chtěli podívat, dole budete mít odkaz. Oni mi právě ještě do mailu rovnou hodili kód Petra 10 na 10 dolarů dolů, pokud byste třeba na to chtěli mrknout a pořídit, protože ta cena, opravdu ta cena je šílená, já to vím, jo, ale teda musím říct, že jestli řešíte ty vrásky, tak si myslím, že se to fakt vyplatí a tohle spíš bych brala jako investici i do zdraví, protože nevím, jestli se vám to stalo taky, ale mě kolikrát, že jsem měla úplně stuhlý tady svaly za krkem a tyhle ty věci a opravdu, když se dobře vyspíte, máte dobrý polštář, dobrou matraci, tak to dělá strašně moc. Já jsem tohle neřešila do té doby, než jsem to na sobě začala pozorovat, že opravdu, když ležím blbě, tak jsem ráno úplně zmuchlaná. A i když si třeba dáte botox nebo já nevím co a spíte celou dobu takhle v bavlněném polštáři, tak je vám to houby platný. Takže fakt si myslím, že je dobrý i třeba na normálním polštáři naučit se spát na zádech a pokud to nedokážete jako já, tak si pořídit nějaký takovýhle ortopedický polštář, který má ten výřez na obličeji, abyste se ho nemačkali. Pojďme na oblíbenou dekorativku a já přemýšlím, čím bych začala. Možná jako první věc vám ukážu tuto paletku a to je Catrice The Nude Mauve. Já už jsem o ní mluvila, dělala jsem s ní i líčení a musím říct, že je naprosto úžasná. Mě to velmi překvapilo, protože tyhle ty paletky v minulosti nebyly nic moc teda extra, byly takový hodně suchý, hodně prášivý, ne moc pigmentovaný, ale tato na to, že je takhle do růžovo fialová, dneska teda s ní nejsem nalíčená, dneska jsem s tou fialovou. Ale to nevadí, možná ta fialová, ta velká mi přijde horší než tahle popravě. Tak ale tato je skvělá. Podle mě změnili texturu, změnili formulaci a opravdu je velmi jemná, hezky pigmentovaná, dobře se s ní pracuje. Já si myslím na denní líčení, pokud máte rádi tento typ odstínů, tak můžu jedině doporučit z drogérky, ona stojí kolem stovky, proč ne. Když jsem u té Catrice, tak tady mám ještě další věc od nich a to je Sun Glow Matte Bronzing Powder. A je to tady takovýto pudr v odstínu 0,30.
Red Medium Bronze, mají ještě 0,35 u nás a je velmi, velmi světloučkej a není příliš teplej. To je přesně to, co já od bronzeru potřebuju, protože sice bronzer má tu tvář trošičku zahřát a udělat takový opálenější efekt, ale pokud máte takto světlej typ pleti a pokud jste takhle růžový, tak samozřejmě nemůžete mít žluto-oranžový bronzer a musíte ho mít více do studena, do červena nebo do růžova. Já jsem občas slyšela názory, že bronzer je vždycky teplej a že musí být vždycky jako opálení do tepla, do oranžova. Není to pravda, některé typy jsou tak studený a tak porcelánový jako já, že v zimě by takovej typ bronzeru vůbec mít nemohli. A myslím si, že tahle ta 0,30 je fakt perfektní, podívejte se, jak krásně vypadá. No a ještě tady mám tady jeden bronzer, který je taky vynikající a ten mám dneska na sobě, už jsem vám ho též ukazovala. A ten je od NYXu, jmenuje se to Matte Bronzer a je to odstín Light. A já teda jsem úplně nadšená, protože zase velmi světlej a velmi, velmi růžovej. To už je vidět i na té kameře, i takhle. Já si myslím, že pro spoustu lidí tento bronzer bude vyloženě jako tvářenka, protože já jsem fakt hodně růžová a porcelánová. Já to stále opakuju, já vím, že už vám to leze na nervy, že vždycky, když ukazuju oblečení, říkám, dejte si pozor, já jsem hodně malá, hodně drobná, nemusí vám to sedět, když ukazuju barevnou kosmetiku, tak říkám, jsem hodně bílá, hodně světlá, hodně růžová. Samozřejmě zvláště tyhle ty produkty, jako jsou bronzery a rtěnky v nude odstínech, vypadají na každém typu pleti a podtónu úplně, úplně jinak. Čili je to enormně důležitý, abych tyhle ty informace sdělovala. Já tady mám taky dva produkty na obočí, které mě naprosto nadchly a musím říct, že ačkoliv jsem to nečekala, tak jsem si velmi oblíbila novinku od NYXu a je to tady Brow Tint Pen, jmenuje se to Lift and Snatch a paradoxně je to ten odstín Black. Já jsem se toho strašně bála, protože měla jsem v PR balíčku 4 odstíny, ale byly tam z toho dva teplý a jeden hodně světlej. A vzhledem k tomu, že ono to není tak extrémně pigmentovaný, tak tu černou klidně můžu mít, protože já to obočí, tím jak mám velmi studený odstín vlasů, mám spíš tak jako do šeda. Čili právě tímhle, když si uděláte ty jednotlivé chloupky, tak to je takový do šeda ta černá. A podle mě to vypadá skvěle. Velmi, velmi přirozeně. Já to používám i s těmi gely na obočí od NYXu a jsem s ním strašně moc spokojená. Takže 100% na tuhletu novinku se můžete podívat. Když bych měla zůstat ještě u obočí, tak bych vám ráda ukázala tuhle dvoustranou tušku od Revolution. Já vlastně úplně přesně nevím, jak se to jmenuje, ale píšou tady jenom Brow Pen v odstínu Dark Brown. Je to tahle ta nádherná rose gold tuška, která je zakončená tedy dvěma způsoby. Z jedné strany je tahle ta širší tuha v průřezu trojuhelníku a z druhé strany je velmi detailní a tenoučká mikrotuška, která je naprosto fantastická, úžasný odstín. Plus to má tady ještě tenhle ten hřebínek nebo kartáček. Takže výborně vykreslíte jednotlivé chloupky a kontury tou tenkou částí, tou silnější můžete dovybarvit třeba ten konec a pak ještě tímto způsobem vyčesat. Já jsem nadšená a myslím si, že tohle se Revolutionu velmi povedlo. Předposlední věc, která se týká očí, a kterou bych vám chtěla ukázat, tak jsou tyto nové tušky od Dermacolu a to se jmenuje Makeup Perfector. A já jsem teda naprosto nadšená, protože tohleto v drogérii chybělo. Navíc mají 3 odstíny, takže i pro světlejší pleť, i pro středně tmavou pleť. Oni tady píšou, že to se dá použít jako korektor, waterline highlighter a dark circle eraser. Já to tady používám právě na rozzáření té části pod obočím, na vnitřní vodní linku, kde mám tu tušku i dneska právě, ale myslím si, že úplně jako korektor, možná takhle jsem tam na nějaký pupínek by to šlo taky, ale dark circle eraser jedině na mladší pleť, protože na tu starší už je to přece jenom taková pevnější konzistence, která teda by tam nemusela dělat dobrotu, ale je to výborně pigmentovaný, ty odstíny jsou nádherný, hezky se to rozmazává. Fakt si myslím, že tento produkt se jim hodně, hodně povedl. Poslední věc, která se týká očí, tak je báze a řasenka taky od Dermacolu. Bází pod řasenku se v poslední době vyrojilo docela hodně, musím říct, a tato je skutečně skvělá. Má tady tělový odstín, kartáček ve tvaru přesýpacích hodin a je taková, že opravdu velmi zahustí, skutečně hodně zahustí a když na to potom dáte řasenku, třeba tuhletu Ultratech, která zase jako rozčeše, má teda gumový kartáček a trošku dál od sebe štětiny, tak to vypadá moc hezky, ten efekt je přirozený, ale ty řasy jsou takový silnější.
Já si myslím, že kdybyste na to dali od Dermacolu třeba tu imperiálku nebo devil lešku, nebo možná i tu mega lešis, tak to bude úplně enormní efekt. To musím ještě vyzkoušet, vidíte, to mě napadlo až teď. Úplně poslední věc, která se týká topek, tak je nová řada rtěnek od L'Oréal, která se jmenuje Le Nudes. A já teda musím říct, že mě úplně nadchly ty rtěnky. Ty jsou tak nádherný, určitě se na ně podívejte v drogerii. Já mám takový pocit, že jste mi psali, že jsou v DMku. U nás teda ještě ne, ale já jsem je kupovala na Notinu některý a některý jsem měla v PR balíčku, takže 100% na tom Notinu seženete, když tak. Nejhezčí je asi 173 a 181. Ale přece jenom ta 173 je asi mým největším favoritem. Já vám možná úplně všechny nasvočuju do prostřihu. Jsou to nádherný hydratační krémový rtěnky, nevydrží nějak moc dlouho, ale jsou velmi komfortní a vypadají na rtech opravdu úžasně. Tenhle ten odstín je fantastický, opravdu fantastický. Co se stopek týče, tak tady mám tři produkty a jednu takovou věc, o který se možná maličko rozpovídám. Prvním produktem, který ode mě dostává za měsíc zuben stopku, tak je od Dermacolu 16-hodinový Micro Blade Tattoo. Myslím si, že toto pero nebo fixa na obočí může vyhovovat opravdu málo komu. A řekla bych, že je to produkt, který prostě už fakt není nic moc a i v té drogerce jsou mnohem lepší. Je to tady pero na obočí, který má takový ty hrabičky na konci, ale ty jsou velmi tlustý, jsou sice relativně měkký, ale ty čárky prostě nečárkuju, je to moc pigmentovaný a dělá to jeden velký flek. Já už jsem vám to ukazovala, že se to dá udělat tak, že vlastně jenom tím hrotem uděláte tady ty chloupky, což si myslím, že by bylo mnohem lepší, kdyby právě udělali tenoučkou fixu a dělalo se to jenom jedním tímhle hrotem. Tohle mi připadá trochu jako pokus o to pero s těmi hroty od Benefitu, ale bohužel teda se to nepovedlo. Další věc, kterou tady bohužel mám, tak jsou nové báze od Maybelline Fit Me. Není to z toho důvodu, že by tyhle ty báze byly obecně špatný, to si skutečně nemyslím, protože já mám právě od Maybelline báze, který mám velmi ráda, například tu rozjasňující a tu hydratační, ale v kombinaci s tím novým Superstay make-upem mi to prostě vůbec nesedí, protože toto samozřejmě matující a na zmenšení pórů to pro mě vůbec není. I když ty póry bych rozhodně eliminovat potřebovala, tak ale tato báze tu moji pleť udělá takovou jakoby vysušenou a bez života, protože prostě já potřebuji spíše rozjasnit a ty pory vyplnit nějakou bází silikonovou. Z toho důvodu pro mě úplně nejlepší je taková ta klasická Satin Base od Dermacolu. Tohle to určitě bych doporučila pro mladou pleť, masnou pleť, jinak si myslím, že to nebude ideální. No a potom tady máme bázi, tady Luminous and Smooth, to je hydratační primer s vitamínem E na normální až suší pleť. Je velmi příjemný, opravdu velmi příjemný, krémový, má SPF 20, což já v té bázi bych vůbec teda jako nemusela mít. Já to nemám ráda, když se takhle vrství SPFka, tahle ta má taky SPF 20, teďko koukám. Ale jinak proti ní v podstatě nic nemám, skutečně je to velmi příjemný, ale pro mě to je taková báze spíš pod nějaký lehčí make-up, nebo možná až pod BB cream, protože skoro to nevyhladí. Je to prostě nic, co by mi tu pleť natolik opticky zlepšilo a připravilo ten povrch na make-up, který třeba nějaký víc krycí, aby to pro mě bylo vhodný. Takže zase spíše bych řekla pro mladší pleť, na denní líčení s nějakým BB creamem nebo tekutějším, ne moc krycím make-upem. Já jsem to právě zkoušela s tímto make-upem, tu bázi, a nebylo to ono. Fakt mi to potom zalejzalo do pórů, protože ty pory nebyly vyplněný, bylo to málo hydratovaný a takový suchý, dělalo mi to prostě suchý místa na té pleti. No a tím se dostávám k inovaci make-upu Superstay. Ten je mám strašně moc ráda, opravdu je skvělý, já používám i ty korektory. No a tohle je tedy Active Wear, je to inovovaná verze. A já s tím trošku bojuju s tím make-upem. Vy jste viděli i celodenní test a já nechci říct, že to je úplně stopka, to rozhodně ne. Dneska ho mám zase na sobě a já tu pleť teda teďko po tomhle období nemám úplně ideálního, čili není to zcela relevantní hodnocení zřejmě, ještě ho budu muset zkoušet dál ten make-up. Nicméně řekla bych zase, že to je make-up, který určitě relativně dobře drží, ale zase spíš na normální pleť, mladší pleť, nejsem si úplně jistá právě u té starší suchý pleti. Tam potom skutečně musíte dát bázi, jako je ta Satin Base od Dermacolu, hodně taková silikonová, kluská a vyplňující.
doplňující, aby to vypadalo dobře. Pak si myslím, že to jako docela jde. Jo, teďko jak se ten make-up sednul, tak to vypadá celkem už hezky, ale jinak opravdu, pokud tu pleť nepřipravíte dobře, nemáte ji dobře hydratovanou, tak to leze do pórů a do vrásek a nevypadá to nic moc. No a úplně poslední věc, který teda dávám tentokrát stopku, tak je nová reality show na TV Prima, která se jmenuje Like House. Ale pozor, pozor, není to úplně taková ta stopka, jakože bych si řekla, Ježíši Kriste, to je tak příšerná kravina, vůbec se na to nekoukejte. I když teda je to kravina mezi náma, to se nebudeme říkat, že ne. Ale je to kravina možná až trošičku jakoby zábavným v uvozovkách způsobem. Já teda se přiznám, a už jsem vám to několikrát říkala, že ráda třeba poslouchám nějaký rozhovory, podcasty, DVTV, Prostor X a tak, ale taky mám dny, anebo večer, mám takový jako nálady a potřebu se úplně odreagovat, vypnout a pustit se nějakou takovou vymejvárnu, typu jako třeba bylo na Netflixu Love is Blind, nebo takový to Too Hot to Handle. No a přijde mi, že právě tady Like House je český pokus o Too Hot to Handle, možná nejspíš, je tam taky taková ta krabička, ta Lana vlastně, oni tomu říkají vlastně Lucia. A vy jste mi hodně psali na Instagramu do zpráv, jestli na to koukám a co na to říkám, takže moje první myšlenka byla, že to sem prostě musím zařadit a říct vám teda, co si o tom myslím. Já bych řekla, že to je taková low cost verze toho Too Hot to Handle, hodně low cost. Na mě celá ta show působí trošičku jako provizorně a místy až absurdně, protože ty úkoly nejsou úplně promyšlený, co tam ty influenceři dostávají. Myslím si, že produkce se mohla nad tím víc zamyslet a udělat jim to třeba malinko těžší, ale uvidíme ještě, co se z toho vyvine. Abych vám řekla pravdu, tak já jsem vlastně na to natrefila jednak, protože jste mi to vypsali, protože jinak přiznám se, asi nejsem úplně cílová skupina, která by přímo toto sledovala, protože jsou tam nějaký ty TikTokeři, já nevím, jak se to jmenuje a to už opravdu není pro mě. Ale zase jsem se říkala, že vzhledem k tomu, že v tom prostředí online se pohybuju, takže je zajímavý na to mrknout. Ale kdy já jsem tenhle pořad taky víc zaznamenala, bylo, když se začalo psát o nějaký neschodě mezi tím TikTokerem Adamem Kajumim a Datlem, to je youtuber, tuším. Já se přiznám, na mě jsou tyhle lidi strašně mladí a je to obsah, který já už asi úplně nedocením, jo? Řekla bych, že to je prostě logicky pro mladší lidi samozřejmě. Každopádně, než jsem já tady. Každopádně tím si myslím, že ta reality show dostala na obrátkách a trošičku jí bylo dodáno šťávy, protože já jsem viděla ze začátku asi, no vlastně nic moc, jenom co jste mi tak nějak jako psali, tak jsem něco málo zapla. No ale právě tady po té neschodě, po té kauze v uvozovkách jsem na to koukla a už mi to přišlo trošičku jako zábavnější, takže jsem zvědavá, kam se to vyvine, možná se na to ještě podívám. Jak jsem tak koukala na ty soutěžící, tak nemůžu říct, že by mi tam někdo vyloženě vadil. Docela je mi ale sympatická ta Laduška, ta je myslím si, že nejmladší z nich, z těch holek a ta je taková jako hezky střelená, taková upřímná, má krásný vlasy, krásný oči, takže ta je taková, přijde mi prostě fajn. No a musím říct, že celkově ty holky jsou tam opravdu velmi hezký a velmi atraktivní, jak ta Bára, ta má takovou pěknou vysportovanou postavu, tak ta blondýnka, ta Maruška, taky moc hezká holka. A z těch kluků, tam je to docela zajímavý. Já teda jsem říkala toho Datla, já to vlastně neznám. Já jsem to kdysi možná zaznamenala, že někdo o tom mluvil, nějaký Datel a Jenis nebo něco takového, ale tam právě jsou, jo. Takže pro mě zase je to trošičku určitě na hranici bizáru pro mě asi, ale nebo jak se dneska říká populárně guilty pleasure. Ale musím říct, že docela ten Datel s tím Jenisem mě baví. A ten Adam Kajumi, toho jsem teda vůbec neznala, jenom říkám, vím něco z TikToku to jméno, že mi říká, že prostě někde se takhle pohybuje před tím dětským publikem. Každopádně překvapilo mě, když tam mluvil na tu kameru nebo v nějaký tý zpovědnici, nebo co to tam má, já nevím. Že mluvil inteligentně a docela bych řekla, že bude vyčúraný a že bude docela chytrý. Aspoň tak na mě teda působí, jo. Asi to bude dobrý kalkul z jeho strany, já si myslím. Kromě toho jsem četla taky, že vlastně ta aplikace na to hlasování OK, což v podstatě má být i nějaký nový druh sociální sítě, v podstatě je aplikace, kterou teda on nějak vytvořil a dokonce figuroval ve společnosti, která teda jí vlastní a těsně předtím, než šel do toho Like Houseu, tak se toho svýho podílu zbavil.
Což nějako nepřipadá úplně košer, ale tyhle ty věci se dějou. Ostatně to není jediný případ Czech Social Awards, že jo? Taky tady máme něco podobného. Hele, já se tady nebudu na nic hrát. Někdo kouká na výměnu manželek, to mě osobně třeba vůbec nebaví, ale co mě bavilo, tak bylo právě to Love is Blind, Too Hot to Handle, a taky, i když to bylo fakt jako bizár, a myslím si, že tohle to je podobná úroveň, akorát v český low-costový verzi, takže samozřejmě třeba ten příjezd do té vily, na to jsem se pak koukala zpětně, tak to mi přišlo hodně trapný. Fakt jako to mi přišlo hodně trapný. Tak jo, to bylo pro dnešek úplně všechno. Já doufám, že se vám dubnový topky a stopky líbily. Dejte mi určitě vědět, co říkáte na novinky, jestli jste si všimli už těch tortěnek v drogérii. Rozhodně taky by mě zajímalo, jestli jste zkoušeli už tento nový make-up a jak vám sednul, protože já jsem skutečně ohledně tohoto make-upu pořád tak nějak rozpolcená. Děkuji vám za zhlédnutí, rozhodně hoďte na tohle video like, budu ráda za každý odběr, samozřejmě můžete taky zakliknout zvoneček a to právě proto, aby vám moje další video neuniklo. No a já se na vás jako vždycky samozřejmě budu těšit příště, protože určitě bude nějaký vlog a bude zase něco takového zajímavějšího, možná z našeho bydlení, z nějakých výletů a tak, prostě tak, jak to máte rádi. Tak se mějte pěkně, ahoj!